nezáleží. A jak? No, s vypětím všech sil a se štěstím a prostě, ale to k tomu patří prostě, to štěstí. Jak se to projevuje, chybí tolik hráčů, je to evidentní, že jo? Tak to já nevím, jako určitě nehráme úplně to, to, na co jsme třeba byli zvyklí ze začátku, jo, ale s tím se nedá nic dělat, to je prostě, to může postihnout nás, tak jiný mužstvo, tak, tak prostě to je liga, no. Už můžete říct, že to byl dobrý podzim, 19 bodů? Byl dobrý, určitě, no. Určitě. Na nula přišla pravý čas, jo, možná nejdůležitější. Tak ono to bylo spíš takový dneska vystátý, než jako vychytaný, jo, ale říkám, zaplať pámu za to. Ani já jsem byl dobře namazaný, takže... Ten gól, jak jste viděl dálky? No, já jsem se chystal na Kuču po zápase, že ho zabiju snad, protože tam měl dvě gólovky a nedal. A teď teda zaplet pámu, že to tam uklidil takhle, no. Nakonec byl jako takový nekreativnější, ne, z těch hráčů, že... Rád, jako jo, snažil se ty, já si myslím, že všichni ty kluci, Kosák mladý, taky dobře, měl tam dobrý věci, ale prostě ještě furt je to takový mládežnický hodně. Ale to... Poradili jsme si a teď už čertové. Co Plzni? To je až za 9 dní nebo za 10. No. To je času. Spadl vám kámen ze srdce dneska, nebo se to tak... Určitě. My jsme to, si myslím, že všem nám to spadl kámen ze srdce, protože jsme měli ty poslední 2-3 zápasy, se nám moc nepovedly herně a i jsme dvakrát prohráli, takže chtěli jsme to zakončit tady co nejlíp. Byla, vyhráli jste, to asi hodně potěší, si myslím. No, tak... Já jsem rád za tu šanci a že jsem ji takhle využil a tohle byl zápas o 6 bodů a my jsme ho zvládli, takže to paráda. Ty jsi byl hodně vidět, byl jsi aktivní, byl to tvůj úkol hlavně, abys prostě makal? No tak snažil jsem se z toho podrtového hráče dostávat se do zakončení, rozehrál některé ty akce, ten se mi to relativně dařilo a ten gól takový bonus navíc. No. A měl jsem takový první šance, co tam chybělo tomu? No tak určitě klid v koncovce, protože to byly dvě tutovky, to byly větší šance než tady ta třetí, z který padl gól. A moc mě to mrzelo, jsem rád, že jsem to takhle napravil ještě. Když to srovnáš takhle s druhou ligou, tak je to třeba těžší, je to rychlejší a musíš se rychleji rozhodovat při těch situacích? Jo, je to určitě znát, ta mezi první a druhou ligou je velký rozdíl. Kolik bude stát takovýhle gól v kabině? Já jsem žádný nedal, takže nevím. Bude to v řádu několika tisíc korun. A nevadí ti to? Ne, určitě ne, tohle s radostí zaplatím. Vyhráli jste nad Budějovicema, hodně důležitý body. Určitě no, jak jsem říkal, tohle byl zápas o 6 bodů a jsme ho zvládli prostě, takže paráda. Celkově, když sečteme ty body, spokojenost? No ještě nás čeká ten zápas v Plzni, kde můžeme být relativně v klidu, ale mohlo to být lepší, mohlo to být určitě horší, 19 bodů je myslím si solidní základ pro tu druhou část sezóny. No. Dá se říct, že vám spadl kámen ze srdce, když to vezmeme teď 5 zápasů jste nevyhráli? Jo, určitě, před tímhle zápasem bylo to v kabině cítit, že to bude hodně důležitý zápas. Panovala tam určitě taková nervozita, ale zároveň jsme byli natěšený a zvládli jsme to. Tak jak jsem ho viděl, no. Takový je prostě fotbal. A my jsme, samozřejmě jsem přijeli ze snahou uspět. Úspěch znamenalo bodovat a myslím si, že kromě, řekněme, prospaný čtvrthodinky na úvod, kdy nás určitě hlava zatlačila a byla daleko nebezpečnější, tak pak jsme se postupně dostali do hry. Myslím si, že v závěru prvního poločasu to tam vygradovalo tou velkou příležitostí Řezníčka, která určitě volala po gólu. Nevím, no, druhá půle, samozřejmě taková hra, kdy to vypadalo, že obě strany se snaží tím jedním gólem ten zápas vrátit. Nevím, jestli jsme měli míň nebo víc, to já nechci vůbec hodnotit, zkrátka se mi zdá, že tentokrát jsme se snažili moc složitě se dostat do toho gólu a chyběla nám možná taková jednoduchost, přímočarost na to, aby jsme toho góla dali. Bylo tam podle mě zbytečných ztrát a chyb v takové té finální fázi, kdy se láme chleba v té 16. a možná tam chyběla jedna takováhle povedená akce, kterou předvedla Jihlava v závěru. My jsme se podobným způsobem radovali v Hradci, když jsme ten zápas otočili nebo neotočili a dali jsme góla na 1-0. Byli jsme šťastní, dneska jsme bohužel smutní, protože si myslím, že ne za výkon nebo za něco, ale troufnu si říct, dneska jsme tady bodovat mohli, měli a minimálně bod jsme si odvést, přáli, chtěli a neodvezli. Takže mrzí mě, to je to škoda a musíme se pokusit zvládnout ještě poslední kolo doma s Boleslaví.
Děkuji panu Soukupovi za hodnocení. Jak trenér viděl, pan trenér Koměnský viděl dnešní duel, Vysočina si představila mimochodem historicky první výhru na Českými Budějovicemi v ligovém či pohárovém utkání. Prosím. No, protože jsme spolu hráli první, ne? Tak my samozřejmě máme samozřejmě statistiky ve druhé lize a tam jsme neuspěli. Jo. No, jak to Mira říkal, já jsem to viděl tak, že prostě je to o jednom gólu. Kdo prostě dá gól, ten bude nahoře a ta síla dneska těch útočků nebyla tak veliká, aby se tam ty šance rodily nějak. My jsme vstoupili na utkání jaksi dobře, tam taková ta nabuzenost z kabiny se přenesla na to hřiště. Nicméně jsme si vlastně nevytvořili žádnou nějakou větší střeleckou příležitost. Naráželi jsme na dobře organizovanou obranu soupeře a nebylo vůbec jednoduché se dostat, tím spíš, že jsme my v té útočné fáze neměli dost nápadů, neměli dost rychlosti, neměli dost kvality zkrátka. Takže tam měla určitě v první půli ta šance Budějic byla určitě největší, kde ten gól jaksi padnout mohl. Dost jsem přemýšlel o tom, jestli s tím můžete něco neudělat už v poločase, protože se mi nelíbil ten náš herní projev, ale při pohledu na tu naši lavičku jsem prostě neviděl nikoho, kdo by nám byl schopen tak nějak výrazněji pomoct. Musím samozřejmě pochválit mužstvo za ten přístup a za to nasazení, za tu vůli. My jsme to prostě ubojovali, my jsme to nepřehráli, jsme Budějovice, v tom má zase Míra pravdu, že ten zápas byl remízový, prostě rozhodla to taková jedna vydařená střela ještě ke konci, kdy už potom ani neměli čas to nějak otočit. Chtěl bych pochválit samozřejmě za ten přístup a chtěl bych pochválit Kučeru. On jako v tom poli v celý zápas toho moc jaksi nevytvořil, ale když si to vezmete pospátku, tak on jedinej se dostal do šance z celého mužstva. Jedinej vystřelil aspoň směrem, když třeba ne úplně na bránu. Jedinej hrál tak, jak já to jaksi chci, nebo jak to my chceme, trenéři u těch útočníků, aby prostě hráli do brány, aby hráli do góla, aby hráli tak, aby ten gól dali. A to byl možná trošku rozdíl, a Míra to taky zmiňoval, že oni si tam ještě pořád jaksi to chtěli ještě jeden druhému. A Táborák, Řezňovi a obráceně prostě. A tady ten Kučera to prostě na sebe vzal a nakonec to takhle rozhodl. Takže my jsme samozřejmě šťastní z toho, že jsme ten poslední zápas domácí ligový zvládli, že máme v tabulce krásných 19 bodů a že budeme mít relativně klidnější to zimování a tak, abychom se samozřejmě připravili na ty odvety, abychom už to řekněme i na některých místech třeba i posílili, protože přece jenom ta fotbalová kvalita, kterou bychom tam rádi viděli a kterou bychom nabídli těm našim divákům, kteří zase i v tomhletom počasí a zde i s kapem a tak dále přišli docela v hojném počtu, tak bychom se jim samozřejmě chtěli odvděčit takovýma trošku i lepšíma fotbalovými výkonami.